Zdravím, tady Radžníš. No, není ještě konec roku a, a objevuju se tady. Myslel jsem si, že se objevím až po novém roce, ale co už? Jaký je v tom rozdíl? A, přišlo mi a oznámit vám některé změny, tedy změny, které se týkají tohoto YouTube kanálu, změny, které se týkají mého podnikání, a změny v našem vztahu na dálku a pokud vás tyto věci nezajímají, tak můžete v odkazu nebo v popisku tohoto videa kliknout na časovou známku a skočíte si rovnou na karetní věždbu. A pokud vás to zajímá, tak tu se mnou ještě samozřejmě zůstaňte. A v prvé řadě musím říct, že jsem došel nečekaně k důležitým rozhodnutím ke konci tohoto roku. A už jsem ani nedoufal, že k těmto rozhodnutím uh, dojdu. A tyto rozhodnutí se týkají uh, mého podnikání a mého působení na YouTube. A odkud teda začít, hm. aby to nebylo strojený. <laughs> aby to nebylo strojený. Tak uh, víceméně bych mohl začít od webu, proč ne? Um, po mnoho let jste mohli na mém webu hm, Narazit na spoustu zajímavých věcí ve smyslu té obšírnosti mé práce. A ten, kdo mě sleduje dlouho, tak určitě ví, že se ty položky tam měnily, ale nicméně tam bylo víceméně pořád všechno k dispozici. A přišlo mi teď koncem roku, že tomu je konec. <laughs> konec ve smyslu, je na čase se odpoutat od toho, co bylo, a je na čase vykročit. Do toho příštího roku nějak jinak. Takže co se stalo, co se změnilo? V prvé řadě změnilo se to, že z mých webových stránek už navždy zmizely online semináře, už navždy zmizely dálkové procesy a dálkové procesy kombinované s online semináři zmizely z mých webových stránek navždy. Také programy, které byly dálkovou péčí, dálkovým léčením, řekněme. A také zmizela dálková zasvěcení. Hmm. co tam tady zbylo? <laughs> co tam teda zbylo, radši? Ku podivu, ještě to není všechno, co tam a, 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 zmizelo. Protože to, co tam zbylo, je několik málo videovýkladů, které jsem cítil jako esenciální pro ten příští rok. Takže tam je, řekněme, malý výklad na lásku, malý výklad na práci, čistý výklad a můj nejdůležitější vztah v životě, což není výklad, do podrobna rozeberu váš vztah, ale chodilo mi tam nechat tento. V jejich pěti vztahů, ku podivu, co povíce kánské karty, také jsem nečekal, Obsáhlý výklad na tvou otázku: Egyptský kříž Ang, a už víc tam asi nebude. Takhle nějak cirka. Toto zbylo. A víc nic. Hm. Je možné na mém webu koupit samozřejmě moje obrazy. Tomu se chci věnovat. Takže pokud někdo uvažuje o obrazu, můžete mrknout do mé galerie na webu. A ještě další důležitá věc, která se odehrála. To pravděpodobně úplně nejdůležitější je změna, která nastává v tom našem společném vztahu, co se týká mimo YouTube. A to je. Um, po několika letech uzavírám definitivně rozesílku e-mailů. Není možné už ode mě dostat jakýkoliv e-mail ve smyslu, čtvrtečního dopisu nebo uh, cestu kudykamů. Um, rozhodl jsem se pro důležitý krok a to, že opustím uh, svého zpracovatele, smart emailing, a vrátím se k tomu, že pokud někdo bude chtít, napíše mi a pokud budu cítit, odepíšu. S tím, že zůstává možnost objednání, ale už vaše údaje neschraňují víc než na tu potřebu zpracování objednávky. Řekněme to takhle. A nedostanete ode mě v roce 2021 jediný e-mail, ať už by se týkal toho, co dělám, nebo co nabízím. Hmm. Wow, ku ani přání k svátku, ani přání k narozeninám. Cítil jsem, že toto to je teď za mnou a že by to už nebylo z mé strany ani upřímné, jako by v tom pokračovat dál. A to, co zbylo de facto tedy, je možnost navštívit můj web, objednat si videovýklad nebo si koupit obraz anebo vzníst dotaz na můj e-mail, na který můžu, nemusím odpovědět. A možná to takto vyznělo, že už nebudu nikdy zasvěcovat, už nikdy nebudu o nikoho pečovat. Ano, budu, ano, budu zasvěcovat, ano, budu poskytovat dálkovou péči, ale jenom těm, kteří budou se mnou pracovat A na tom svém osobním rozvoji ve smyslu Hmm, že to vyplyne z té naší spolupráce na dálku, ale nebude to, že uh, budu on demand, že si mě kdokoliv vyžádá kdykoliv. Hmm? Takže to co jsem cítil uh, jako důležité zmínit, přičemž ti, kteří jsou v nějakém dálkovém procesu a pozor, protože jsem je ukončoval, můžu svědomitě říct, že v nich není nikdo, ale jsou i takové procesy, které uh, se netýkaly přímo nějakých konkrétních nabídek, jakože uh, nevím, čištění křišťálovou lepkou. Jsem si počkal, až všichni z těchto procesů vystoupí, až naplním jakoby, tu svou práci a pak jsem mi teprve uzavřel. Ale zbývají tu ti, kteří třeba jsou pod mou ochranou, když to takhle řeknu, uh, co vyplynulo třeba v té práci ve videovýkladech. Jo, takže třeba v exkluzivních výkladech na rok 2021, mimochodem už nejdou objednat, tak jsem maloval speciální symboly, které jsem vkládal pak do velké knihy zasvěcení. Tak toto všechno funguje. Jo, to, co bylo přislíbeno. Ale nic víc. Hm? Tak... To jsem cítil, že potřebuju uh, zmínit, abych jako udělal takový čistý stůl do toho roku 2021. Ale to není vlastně ještě všechno. Ještě na tom stole něco zbývá. A teď se tedy vrátím k YouTube kanálu. Chodilo mi, že zanechám členskou sekci a nově zruším pouze první úroveň černého kartopádu, tedy černý kartopád bude veřejný, Tady se můžete těšit na to, že se setkáme spolu jednou týdně a pak mi chodí nechat jedno video jako měsíčního výkladu pro všechny jako odběratele, Tady ne pro každé znamení, takže v podstatě takhle nějak. A v členské sekci protože jsem zrušil vlastně veškeré své online semináře, tak uh, v členské sekci, která se jmenuje Všechen věštecký obsah, se objeví a uh, objeví, a teď já se musím podívat, abych to nesplet, dejte mi chvilinku, se objeví Rox Anděl 1 a 2, hypnoprogram, průzračné bytí síla a multidimenzionální škola intuitivní poznání. Tyto online semináře. Hmm. Tak, uh, jenom se vrátím uh, ještě k tomu, že když jsem zakončil online semináře, tak jsem vlastně jakoby, uh, uzavřel svou část práce vůči druhým. Takže všichni, co tím prošli, tak uh, tím prošli. Uh, práce byla naplněna. Kdo lelkoval, přišel teď zkrátka. Jo? A, ale je to všechno v souladu s obchodními podmínkami, které jsem měl uveřejněné na webu, takže tam cítím čisto. Teď pokud by někdo chtěl, tak bude moct vstoupit do té členské sekce všechen věštecký obsah a tam si vyhledat tyto online semináře. Možná, že tam časem přidám ještě další, ale to už je věcí, jestli budu mít čas, chuť a tak. Mm, to je snad všechno. Takže YouTube kanál by byl, ještě něco? YouTube kanál, web. Hm, asi to je všechno. A jestli mě něco napadne, tak to řeknu a dám si teď s vámi čaj. Ha. No, on tady takový dušičkový čaj. <laughs> tak, to by bylo. Um, je, je to nejdůležitější je vlastně zmínit, že všechno důležité se bude odehrávat na YouTube, Instagramu na webu, ale um, nebude to, že budu někoho upozorňovat. Že co YouTube upozorní, to upozorní, to je jasný. Co upozorní Instagram, to je jasný. Ale že bych někomu dával pozor, objevila se nějaká novinka, tak to nebudu dělat. Uh, každý si mě může najít na tom webu. jo pokud něco tam se to objeví možná tam uh, dám ještě sekci novinky, mě teď napadá, aby to tam bylo jakože to je uh, přehledně, ale um, možná to ani nebude nutný. Hmm. No. K těm obrazům. To je taková jako nová vášeň, co se objevilo v mém životě. A uh, Zjistil jsem, že mě to jako velmi jako baví, ale velmi víc, než vykládat karty v tuhle chvíli. Takže maluji. A ještě akorát nejsem, jistý, nejsem si jistý tím, jak to budu rozesílat, protože Česká pošta snad nemá ani tak... Nebo možná to přepraví, ale já nejsem schopný najít tak velký krabice, abych zapadl ty obrazy. No, budu tam se ještě nějak povymyslet. Po případě, kdo bude chtít, bude si moc pro obraz dojet. Nebo ho odvezu, nebo jak se domluvíme. No, takže bych přešel už ke kartám. A to, by měl být měsíční výklad, tedy na leden 2021, kde použiju karty The Secret Language of Color Cards od Inisegal. Pak Moudrost Checker od uh, Karen Sengstr. Taková zajímavá knížka, protože ona má takové prázdné stránky. Nebyl <laughs> to nějaký vadný tisk. Takže. Uh, asi spoustu věcí ví a nepotřebuje číst. No a pak ještě Hvězdné paprsky a prameny moudrosti světla od Soham Holger Gerul a Čajnan Krista Doufám, že se to tak čte. Doufám, že se to tak čte. Tak, a vezmu si a Tajemství barev. Chodí mi, že tady budu používat i ty knížky, že jestli mě bude chodit se do nich mrknout, jak se do nich mrknu. Proč ne, že? Hm. Tak, takže ale den pro všechny odběratele tohoto YouTube kanálu. A máme tu kartu, já jsem si to myslel, protože, no, myslel. Ona mi tady celkem strašila celý měsíc na oltáři. A hnědá barva, nebo řekněme, bronzová, nebo má to bronzová, není Auburn, no, Bůh ví, jak se to přeloží. Takže bych se mrknul raději na Google překladáč, mohl by. Nemusel být by zase tak línej, jak se ta, barva přeloží. Kaštanová, no, kdo by to byl řekl, takže obrně kaštanová. Uzemni se. To je poselství této karty. No, jak to uděláte? To by mě teda zajímalo. Tak se na to podíváme, co je tu doporučené. Hmm. Hmm. Tak podíval jsem se, ale nic mi k tomu nechodí. Tak to asi mi musí něco přijít. Já nevím, mě třeba uh, může pomoct uzemnit třeba i silný čaj. Jo, silný černý čaj, ten má mimochodem kaštanovou barvu, když to tak vezme. Protože jak se uzemní, když budeme zavřený doma, když budeme ať už v karanténě nebo v lockdownu, nebo prostě nebudeme moc vycházet domů, tak jak se uzemníme, no tak můžeme dupat, můžeme vědomě chodit, můžeme pít bylinkový čaje, můžeme hodně jíst, to taky pomůže. Někdo může jíst hodně masa, někdo může jíst hodně zeleniny. To všechno pomůže. Může to být o tom, že se spojím s tou barvou. Protože teď se dívám na oltář, vlastně tady mám i zástupce té kaštanové barvy v těch svých barevných ampulích. Takže i tak se můžu uzemnit. Chodím realistickým pohledem, neboli pohledem do reality. Tedy nic nevymýšlím, ale koukám se očima do reality, do takové reality, která vlastně jako je. A chodí mi tam, neskákám k žádným závěrům, jakože nevymýšlím si, přijímám fakta. Fakt je, že. Tak se taky můžu uzemnit. Možná se jít projít do přírody. Ale to nechci dávat jako radu, protože sám ji teď vůbec uh, nežiju. Sám nejdu na procházku. Naopak, zůstávám doma. I to je způsob uzemění. Jsem doma, jsem ve svém hnízdě, kde se cítím bezpečně. Uh, je to vlastně i určitá míra izolovanosti od okolního světa, která mi pomůže vyrovnat se s nějakými nároky, které jsou teď na mě kladené, ať už v práci online nebo nějaké nároky, které, řekněme, na mě má vnější svět. A nemusím si to uvědomovat. Může být na mě kladený zvýšený nárok energeticky. Tím, že pořád spím a doplňuji si svou zásobu energie, to může být proto, že ji rychle ztrácím. Proč ji rychle ztrácím? Protože moje energie pomáhá třeba tamhle sestřičkám v nemocnici, který tam padají na hubu. uzemní se, buď ve své jakoby, přítomnosti, ve svém, ve svém rozměru. Ve svém rozměru. Hmm. Dobrá. Tak, zamíchám si. čakrové karty. Nebo moudrost čakr. Můžu dost čakér, Michále, Tak, jak se nám to rozšíří? Sebevyjádření, a hlasový projev, individualita, vnitřní hlas, a co ještě? Asertivita. Takže tady máme toho z toho krásného ptáčka. No, něco, co tam nejvíc zaujalo na tom ptáčkovi, je, že on se vyjadřuje vlastně v přírodě. Jo, tak jaký máme na té předchozí kartě, tak ta příroda tady pokračuje, sedí na té větývce a je v nějaké otevřené přírodě. A mně chodí, že tohle tohleto sebevyjádření není jako spojené s virtualitou. Není spojené s místem, kde jsem. Takže možná budu i já jako rečníš, muset vypadnout tady dohor někde na chvíli do lesa, i když se mi nechce, a uh, asi i já budu muset na chvíli vyjádřit to, co mě jakoby tíží, trápí, nebo naopak, co mě, hm, já nevím, uh, pozvedá. Ale nemám to vlastně dávat jako na odiv nikomu jinému. Jo, je to v přírodě. Je to mimo dosah jako lidí. Mimo dosah jako zraků. To sebevyjádření tady cítím bez uznání mého okolí. Já se vyjadřuji pro radost svou vlastní, ten moment, tu chvíli. A nemá to žádný další přesah. Nemám tím potěšit nikoho jiného. Nemám do toho zatahovat nikoho jiného. To vyjádření neslouží k tomu, abych sebe potvrdil nebo abych někoho inspiroval. No. Něco jako ono je fajn, že má jako krásně modrý hrdlo, ten ptáček, jo, že ta komunikační čakra je jako otevřená, je to fajn a možná volá někoho, ale je to jako v Mandalorianovi, kdy kdy ten grogu tam je na tom kamenu a spojí se s tou silou. Jo, že to je vlastně něco podobného. Ten ptáček se spojuje s tou uh, silou, která ho jako provází. Té zpívá. Ne někomu. Hmm. Tak jo. Tak si ještě světelný paprsek a ten si přečteme. Tak obrátilo se mi tady co? Hvězda dokonalosti. A hledej o má duše. Hledej o má duše. Tak to si přečteme. Ještě je zajímavé na těch kartách, co? Ptáček 32, číslo. Hvězda dokonalosti 33. Tři. Nevím, jestli to je vidět. 33. Tři. A vyda, jak se to krásně. On no to taky někdy je, že se to v té knížce hned jako otevře tam, kde má. v něžné modři hvězdného nebe se zjevuje mystická kabala strom života. Kabala jako zrcadlo vesmíru, a člověka je cesta zasvěcení, systém moudrosti. Jehož kořeny sahají k staroegyptským a hebrejským zasvěcujícím technikám. Základním tématem Kabaly je náš vztah k Bohu, ke světu a k sobě samým. Je to duchovní cesta proměny, růstu a dosažení dokonalosti. Zvládnutí role člověka v materiálním životě a poznání a rozvinutí božko, božskosti v sobě. A Symbol stromu života zahrnuje veškeré aspekty a úrovně bytí, kterými musíme procházet, abychom se zdokonalili. Jsme-li připraveni následovat prout energie 22 transformujících cest a oddat se životu a Bohu, odhalí se nám tyto různé duchovní kvality naší existence v deseti sférách, v deseti sefirotách. Na této cestě, která nás přivádí k rozšíření vědomí a k osvícení, se setkáváme s hlubinou svého já, pravého, Věčného božského jádra svého bytí. Jestliže vás až do hloubky srdce uchvátila krása, harmonie a vyváženost hvězdy dokonalosti, pak je možná na čase abyste se tímto svatým preobrazem všeho bytí a života zabývali podrobněji a pohroužili se do psálého mystického učení kavaly. To je něco, čemu já se vyhýbám léta. Námhle <laughs> mám na polici knížku a vyhýbám se tomu, jak čet kříže. <laughs> Možná přijde ten čas. <laughs> Hledej o duše toho, který je věčný, aby mohl procitnout v tvém srdci. Neboť jsi chrámem živého boha a on sám přebývá v tobě jako tvé vlastní věčné já. Heinrich Eliach Benedik Benedikt. Snad se to čte takhle. Může to být taky Heinrich Elijah Benedikt. <laughs> Podnět k meditaci. Výjděte si do přírody. No, vydá ho. A najděte si míst, místo, kde cítíte harmonii a klid. Zavřete oči a stáhněte se do svého nitra. Jako ten grogu. Nechte myšlenky přicházet a odcházet. Nezadržujte je. Zaposlouchejte se do vnějších zvuků. Poslouchejte, co se děje ve vás. Pozorujte dech. Staňte se pouhým pozorovatelem. Před svým vnitřním zrakem si vizualizujte Budhu nebo obraz Krista. Nebo grogu. <laughs> Pohrušte se do své vize a sjednoťte se s ní. Nahlédněte svou budhovskou přirozenost, uzete Krista v sobě a spočíte ve svém bytí. A v případě toho grogu, no, musím to zmínit, no ne? Tak ten vlastně, když se spojí s tou silou, tak pak si pro něj přijde Jedi. Takže možná my máme vyrazit do přírody, máme udělat tu meditaci, máme si někde možná sednout na ten kámen, spojit se s tou silou. Možná si pro nás pak někdo přijde. No ne? <laughs> no bylo by to zajímavý. Tak taková je, taková je cesta. This is the way. <laughs> taková je cesta. A měsíc ledna. No jo. No jo, tak jo. Já cítím, že to takhle asi nechám. Protože co? Protože my se uvidíme bez tak tady v černém kartopáru, pokud budete chtít. Samozřejmě. Pokud chcete výklad, objednávejte si ho na mém webu. Odkaz bude v popisku videa. Pokud chcete obraz, objednávejte ho tamtež. No a já se budu těšit příště. Papa. Pa. pa.